Buď v klidu, Ireno, už tam budem. Já nejsem naštvaná. Mně je to jedno. Dobrý den. Tak ahoj, mami. No to je dost, že jste taky přijeli. A hele, ty jsi nám přivezla ukázat ženicha. Ale ne, co jsi, chodíme spolu. Poznali jsme se před pár týdny in London. Aha. Neumí moc česky, ale jinak je to moc hodný kluk. Prej teda. No. Dobrý den. Pozdrav pambu. No ale pojďte všichni dovnitř, pojďte, já už jsem dala na stůl, tak ať nám to nevystydne. Pojďte za mnou, pojďte. No tak Jarku, snad naléž něco na přípitek, ne? Já už jsem připravila slivovici od Rudolfa z Moravy. Jaroušku, vidět, že to naleješ. Já bych asi neměl pít. Mně nějak nefungujou játra. Prosím tě, neblbni. A co ti vlastně je? Já nevím. Dám si jedno pivko a nedocejtím. Prosím tě, nelituj se, dej si taky. Teď říkám, že bych neměl. Zase mě budou bolet játra. Na zdraví. Tak tebe bolí všechno po všem. Minulej týden mi tvrdil, že má zánět slepáku a přitom to byl jen zaražený prdy. Prosím tě, Ireno. Snad tady nebudeme řešit moje větry u stolu. No a co, teď je to pravda? Kdybys byl kus pořádnýho chlapa, tak si furt nestěžuješ. Tobě, jenom tobě se zdá, že si stěžuju. Tak já očekávám, že se budeš starat ty o mě a ne já o tebe. Tak já se nestarám, jo. A kdo včera uklidil celý byt? A celý minulej týden vařil? To není běžný, aby tohle chlapi dělali. To si laskavě uvědom, Ireno. Tak to bych zvládla taky. Ale já potřebuji, abys udělal taky chlapskou práci. A k tomu si k ničemu. Prosím tě, přestaň dělat scény, aspoň tady u maminky. Cože? Jaký dělám scény, prosím tě? No jaký scény? Kdybys mě aspoň jednou jedinkrát poslouchal, tak víš, že na chlapech nesnáším, když si stěžujou a vymlouvají se. Uvařit zvládne i malý dítě. Ale já potřebuji, abys udělal taky něco pořádného a nejen uklízal byt. Na naší první schůzce si mi říkala, že nesnášíš, když chlapi doma nepomáhají. Ale ty mi nepomáháš, Jaromíre. Ty vůbec nevíš. Ty to vůbec nechápeš. Zamysli se, v čem žijeme. Ubožácký byt na kraji Prahy. Na Vinohradech. Ani si nemůžu pozvat kolegyně domů, protože se stydím. Ty si mě děláš ještě tu špatnou, protože si stěžuju? Ta polívka je moc dobrá, mami. A ode mě ti jako nechutná. Mm.
Jdu se tam podívat. Já už toho mám taky dost. Chápeš to? Takhle mě strapnit před jeho matkou. Mami, mně nepřišlo, že by to táta myslel špatně. Ale myslel. Až budeš starší, tak to pochopíš. Dělá to schválně. Pracuje doma jen proto, aby mě pak mohl vyčíst, že já nic nedělám. Já se nemám... Prosím tě, nebuď naivní. Dělá to jen proto, aby mě nasral. Ne, já ne. No, no. A nebo jo. Yes. Růza, co? Takhle mě strapnit. Před vlastní matkou. Je. Yeah. Takhle vypadá manželství po 25 letech. Přitom jsem chtěl jenom strávit klidný odpoledne. Mimo město, na venkově. Užít si trochu přírody, lesu, zvířat, čerstvýho vzduchu. Všeho. Když jsem u toho čerstvýho vzduchu, pojď pojďme si sednout na zápraží. Zápraží. Tak, kam? Já nechápu, proč jsme se museli jet. Nic tu není. Je tu bordel. Všude tu pobíhá dobytek. A smrdí tu hnůj. Ten hnůj, jak krásně voní. To je vůně mýho dětství. Je, všeho. Tobě se tady líbí, viď? You like here? Yeah, I love it here. Natur. Trees. Dogs. Cats. Tradition. Yeah, I love it here. It's so great to see a traditional Czech life in the countryside. Your mother is lovely. She made a great meal. Everything is perfect. Moje řeč. Perfect. Škoda, že nejsi moje žena. Proč já blbá si ho brala? No proč zrovna já mám být klidná? Kvůli dnešku jsem zrušila všechny plány jenom proto, že tvůj otec nedokáže říct babičce ne? To tak nemyslel, mami. Však víš, že je hodnej. Stejně jak můj Steve. Nezlatý. Ten mám je pravý Londýňan. Jenom počkej a uvidíš. To bude samý maminko sem, maminko tam. A kromě tebe si bude všímat všech ostatních. Počkej, mami, já ti pomůžu. To máš pro králíky. Já ti s tím pomůžu, ať si trošku odpočineš. Děkuju, to jsi nemusel, ale je to pro kozu. Ty pořád pěstuješ rozárku? Ale chovám, Jaroušku, chovám. Ale místo rozárky jsem si teď pořídila kozu Irenu, víš?
No tak ona tolik trká, že jsem si myslela, že to pro ní bude lepší jméno. Kozu, Irenu, ty jsi dobrá, mami, to je výborný. Ireno! Jarda ti nese obídek. Kozo! Nazdárek, Ireno. Pojď sem, Ireno. Neboj se, pojď sem. Podívej, co tady pro tebe mám. Irenko. Pojď. No. Nech si chutnat. A víš, že jako Irena i trochu vypadáš? No jo, ty oči, uši, fousy, rohy. Já ti závidím. Celý den nic neděláš, střecha nad hlavou, žrádlo. Hm. Do tebe to padá. To máte taky společný. Takový kozy hubený a sežerete toho. To si bývala taková milá, hodná koza. No já už nic nemám. Už to všechno sežrala. Hm. Ani si nepoděkovala, vy. No nic. Na, Puťa. No pojď sem, pojdej si. Puťa. Co se stalo? Ta Marka mě trkla a vyhodila mi rameno. Ježiši, tak vstaň. Jo. Ne, radši lež. Ježiši, Jardo, no pojď, musíme jít do nemocnice. Ale nikam nejedem, zase tak hrozný to nejde. Tati, lež. Steve je medic, musí na to podívat. Jo. Tak Steve, kom. No šup. V klidu, Ileno, jo, v klidu. Prosím tě, jak mám být v klidu, když jsi zraněný? Ale ne ty, koza, Irena. I can fix that. But it would be painful. Could he bite something? Co říká? Máš se do něčeho zakousnout. Já nemám hlad. Prosím tě, do ruky nebo mami, já mami, nemáš něco? Jo, hodinky. Na. Bite. Já se na to nemůžu dívat. Jaroušku? Máte je fakt výborný. Výborný jako vždycky, mamo. Omluvte mě, hned jsem tady. Když mě občas sereš, Ireno, tak tě mám stejně rád.